Americký radar v naší republice, z toho mě asi odvezou do nemocnice. Ten radar nám vůbec nepomůže, ani kdo s tím nic nezmůže. Možná nás zachrání jenom Paroubek, ten nemá odvahu, aby něco řekl. Muž už se těší, jak nám bude vládnout, to já před ním dřív musím na kolena padnout. Bush se tu snaží prosadit svůj zákon, on to nezvládne, on tu není don. Ale ne, já budu bojovat. Demonstrace, revoluce a radarem do sběru dát, už se k nám blíží třetí světová válka, do příštíc už na nás letí velká atomovka, výbuch jako v Hirošimě, ten se snad zdá jenom mě. Bush se tu snaží prosadit svůj zákon, on to nezvládne, on tu není don. Ale ne, to není žádný sen, proto taky hnedka kvačím podívat se ven. Vidím, jak na nás letí velká atomovka a s ní taky třetí světová válka.